první setem byl hodně rychlý. Zaskočilo nás to třeba, že se vám až takhle dařilo? Tak určitě, jestli hrajete s dobrým hráčem, že jsme taky takový zajímavý. No a dneska jsem věděl, komu jsem hrál, já jsem se s ním soustředil na svůj hru a hrál jsem dobře dneska. Co říct k tomu druhému setu? Tam z toho sice postihl ke dvou gemům, ale také 6-2, také vede se poměrně dobrý výsledek. Tak co říct k té druhé sadě? Tak mohl jsem ho breaknout už z druhého servisící gem, tak mě to trošku mrzelo. To jsem udělal právě těch pár chyb. Jsem skoro fakt dobře, takže to bylo ještě ten 6-2, ten druhý set. S čím půjdete do svého kanále? Tam čeká vás buď Ondřej Štiler, nebo teď nevím, kde je tam v té druhé části Pavouka, ale hrozí vám Ondřej Štiler případně. Máte nějaké přání, koho za soupeřů dostat, nebo vám je to jedno? Tak je mi to jedno, protože jsou tři, dneska jsem ani neviděl, jak ten soupeř hraje, protože jsem se snažil hrát svou hru a zítra se budu snažit hrát i svou hru.